jsem parkem v 5, zhroutil se mi svět, šel jsem parkem v 6. Siestu, šel jsem parkem v 7, dal jsem hedu červům, šel jsem parkem v 8, byl to velký posun. Šel jsem parkem v 9, stál tam lední nedvěd, šel jsem parkem v 10, to už jsem si nest. Šel jsem parkem v 11, byla si z toho vyjevená, šel jsem parkem v poledne, stejně jako posledně. Šel jsem parkem v 1, cíl je v nedohlednu, šel jsem parkem ve 2, byl tam zase polední nedvěd, nepřišel jsem ve 3, no tak teď mě ze 3, šel jsem parkem ve 4, byli se tam šermíři. Stačilo. Stačilo.